Hej, tak prostě toto je konec, kámo. To je voz na rozlučku. Dokud už končí. Jde, Vajt taktéž. Zajít to zůstane a prostě poslouchali jsme Jakema, kámo. Si fakt na tom něco je a my jsme si se zabijeme, tak potom budeme slavní prostě. Zůstaneme prostě važím. No. Zůstaneme v historii. Prostě zůstane po nás Bartoš. Když Varlan do pele a to je prostě jako las. Mady už nebude takový pán, co se nás vykrát sám. Prostě tak to je, bracho, a já nevím jak ty, ale já už s tím skončil, už to nebaví prostě, víš. Ty pičo, co? Nic no, tak já už jsem taky, když nezůstanu na to sám, všichni. Tak zatím. Čau, čau, někdy se uvidíme. Jo lidi, toto je konec Black White Side. Mějte z jaké výšky tikaři skočili. Že vyšel taky? Já nechám si to na jindy. Ještě si užiju majetku od Syndicata a už od Mladyho.